Eliup na Matyho Markusa, který... ...čem přebral ho Mišula a... ...tím Keenan Gams na jezdu a... ...tou stranu... ...Gams na jezdu, krásně zhodil na Martina Kňatka... ...Hunter Mikkels... Přesně přihrál a Opava znovu získala balón. Keenan Gams za tři body a teď zkusila balón a Keenan Gams jde do protiútoku, který končí. Rozdávat mi ještě nic prostoru, ale hra je výborně a především ta druhá část zóny mu velmi sedla. Přihrávka Keenan a Gams na hráčů. Zase mu nájezdu. Gams na druhé straně. Můžeme vidět, že opravdu nečas brání. Keenan Gams na jezdu. Poradil si. Tam se zkusil a ani plnka. Kinanka. Pick and roll s Markusem. A Kinanka. A poradil si obraně. Dvůrný, to je koše, Gams. Krásně to udělal. Nejsou problém. Radovan Kouřil, krásná nahrávka. Tak náskok na pouhých 11 bodů. Keenan Gams na to odkop. Určitě na balónu. A zase hledal hráče a dobře udělal. A pravda, že taky nepatří úplně těm ostrostřelcům, ale za to... Ale